Dobrý den, dnes přímo z centra Jesenice, kde vám chci ukázat tento rodinný dům, který by pro vás mohl být zajímavý, pokud hledáte nemovitost, kterou si přizpůsobíte podle vlastních představ. Dům je ve stavu ke kompletní rekonstrukci, a tak se tu pro vás nabízí hned několik variant možného budoucího využití. Tou první je samozřejmě bydlení. Nicméně vzhledem k jeho poloze, která je v blízkosti rušnější Budějovické ulice, ji můžete využívat k podnikání. Skvěle by sem pasovala vlastní soukromá školka, po kterých je v této lokalitě velmi silná poptávka. Mohli byste také přemýšlet o záměru vybudování vlastní ordinace, pokud jste lékař, zubař nebo veterinář. Fungovat by mohl i model propojení bydlení s podnikáním. Můžete pracovat s velmi slušnou zastavěnou plochou, která činí 235 metrů čtverečních, včetně garáže i zahradní kůlny. Samotný dům má dvě nadzemní podlaží a je více než z poloviny pod sklepem. Jeho užitná plocha je 127 metrů čtverečních. Celková plocha pozemků, včetně zastavěné plochy, je 714 metrů čtverečních. Aktuálně je dům napojen na obecní vodovod, kanalizaci, plyn i elektřinu. Dům se nachází v ulici K domku, přímo v centru Jesenice, která má přes 10 000 obyvatel a kompletní občanskou vybavenost. Hned u něj je autobusová zastávka, ze které se dostanete na metro Budějovická za 20 minut. Autobus jezdí cca každých 15 minut. Spojení s Prahou se ještě v budoucnu výrazně zlepší s otevřením nové linky metra D v nedaleké Písnici. Tak co vy na to? Pokud vás láká centrum Jesenice, ať už pro vlastní bydlení, anebo pro podnikání, tak mi zavolejte a domluvíme se na osobní prohlídce. Těším se na viděnou v Jesenici.